Rychle, Geralte. Zmizíme z tohohle prokletého místa. Brána do Vizimy je nedaleko. Rychle, Geralte. Zmizíme z tohohle prokletého místa. Brána do Vizimy je nedaleko. Rychle, Geralte. Zmizíme z tohohle prokletého místa. Brána do Vizimy je nedaleko. Geralte, promluv si se stráží. Za touhle branou leží Vizima. Doufám, že už se sem nikdy nevrátíme. Já taky. Bestie je mrtvá. Salamandři taky. A vesničani taky. Velmi směšné. Mám glejt, Mikul nás pustí. Pojďme. Pojďme. Geralte, promluv si se stráží. Geralte, promluv si se stráží. No? Mám glejt. Pust mě, musím do Vizimy. Já chtěl říct, že je mi to líto. Omlouvám se, zaklínači. Omluv se, Ilse.
Je tu ten zaklínač, ten, o kterém jsem vám povídal. Co pak to tu máme, Mikule? To je ten muž? Ano, pane, zaklínač, špinavá zrůda. Ten rouhač a podvodník, správně? To on se ptal, jak se dá dostat do města, a pak přišel s tím, no... Glejetem řádu. Jestli on je rytířem řádu, pak já jsem Ada. Skurvy syni. Hej, pusťte mě odsud, jsem nevinej! Ty 2 kila fistechu byly jen pro moje osobní použití. Hej, ty tam! Aspoň sem pojď! Nechci tu bejt s těma od politiky, politika je prohnilá! Jsem poctivej zloděj, pusťte mě ven! Drž hubu, mám práci! Šemko, ovládej se! Nezvi tak! Ten zloděj mě otravuje. Zloděj, jasně, já jsem tu s těma politickýma. Řekl jsem, zamři hubu. Přestaň řvát, než ti tu tvou zasranou feťáckou hubu rozmáčím. Pěkný, kurva pěkný. Máš nějaký problém, Bílku? Chceš si zatancovat, vědmáku? No tak, zvedni ty ruce trochu. Šemko, otevři celu. Bojíš se? Seš měkej. No tak, Bílku, ukaž se. Odpal. Co to kurva, tak chceš bojovat nebo ne? Magistře, pohni se, seš volnej. Jaká ironie. Naše cesty se znovu střetly. Tak blízko a přesto tak daleko. Děláte chybu. Ten muž je vrah. Nechápeš ani základní principy, které hýbou světem. Jsi geneticky upravený vrah, co nemá v moderní společnosti co dělat. Ale tím se budeme zabývat až příště. S Bohem. Už se nemůžu dočkat. Vídek! Už bručím 3. měsíc, tak jsem si docela zvyklý. Je mi to líp než doma v chalupě, teda až na to hnusný žrák. Dobře, no tak teda možná jsem zloděj, ale je to všechno vina týhle společnosti. Už si ochutnal to svinstvo, kterýmu tady říkají oběd. Ustup, pane. My jsme slušný zloději, žádný politický vězni. S úplatkama nemáme nic společného. Co to bylo? Jsem nevinný. Lídek! Dávej si pozor, pane. Stěny mají muži.
Vídek! Už si ochutnal to svinstvo, který mu tady říkají oběd? Svrbí mě pěstí! Dobře, no tak teda možná jsem zloděj, ale je to všechno vina tyhle společnosti. Stěny mají už. Ustup, pane. My jsme slušný zloději, žádný politický vězni. S úplatkama nemáme nic společného. Už bručím třetí měsíc, tak jsem si docela zvyknul. Je mi to líp než doma v chalupě, teda. A co to bylo, slíš rád? Zítra je můj velký den. Co ty tu děláš, elfe? Těším se z posledních okamžiků života, nebo se o to aspoň snažím. Zítra mě mají pověsit. Chtěl bych tě o něco požádat. Povídej. Nezahrál by se se mnou kostky? Šemko mi je nechal. Strašně rád hraju. Jestli nemáš vlastní kostky, půjčím ti svoje. Král je dnes laskavý. Udělí milost tomu, kdo zabije kuroliška ve stokách. Žádné půl království a princeznu k tomu. Jak vidno, sršíš vtipem, zaklínači. Dávej si bacha, politický vtipy tě přivedou jen do problémů. Zabiju tu stůru. Příliš pozdě. Máme už jiného dobrovolníka. Jsem lepší kandidát. Tamhle ten chlápek zastvrdí, že ho porazí holýma rukama. Který? Tenhle hromotluk. Spravedlnost je slepá, před ní jsou si všichni rovni. Chceš svobodu? Tak oni bojují. Ten, kdo vyhraje, pak stane tváří v tvář kuroliškovi. Žádný problém,